Milí čtenáři, já vám přeji krásný den. Konečně tady z výstaviště, z Gamescomu a jak už asi vidíte za námi, byli jsme právě na Mafii 3, včera jsme to nestihli, měli jsme velmi nabitý program, ale dnes jsme se konečně dočkali, tak Marku, co na to říkáš? No já jsem poměrně hodně spokojený. Jako včera jsem z těch prvních ukázek byl trošku rozhozený, ale musím říct, že po té ukázce se naopak docela těším. Co ty? Abych tolik příběh ani nerozebíral, to už si ostatně mohli čtenáři přečíst dávno na Přesně internetu. tak, když možná je fakt dobré zmínit, že vlastně začíná to podobně jako dvojka. Konec války, místo druhé světové máme Vietnam, místo klasik prostě těch 40. let hrajou 60. léta, soundtrack je vyloženě the best of 60s, jako tam jakýkoliv CDčko, co si lidi koupí. Jede se na začátku, jestli jsem to dobře pochopil, s italskou mafií, což je vyloženě odkaz na tu dvojku, potom se jede vyloženě proti mafii. Co si ty o tom myslíš? Myslíš, že to má ten feel té mafie ještě? My jsme se o tom ostatně bavili už včera, když jsme se dívali na nějaké záběry, na trailer. Shodli jsme se ostatně na tom, že Mafie 3 asi bude dobrá hra, možná i skvělá, ale rozhodně to nebude dobrá mafie, tak jak ji známe. Já musím říct, že po tom gameplay bych tomu dal trošku šanci. I když ten gameplay mi svým způsobem dost připomínal Watch Dogs. To dobývání té základny, mnoho způsobů, jak se dostat dovnitř, zabírání základen, vyloženě tady cítím takový ten trošku Ubisoft feeling, jo, ale to neznamená, že to nemůže být jakoby špatná mafia. Já musím říct, že po dnešním videu jsem jakoby, nebo té prezentačce vlastně s živým hraním velmi spokojen. Dokonce se mi podařilo tam na chvilinku se zeptat jednoho z vývojářů, protože nás tam teda vyháněli docela hodně slušně a žádné otázky. A mám teda potvrzeno, že fyzikální model je úplně stejný jako ve dvojce, dokonce ho dělá stejný člověk. To znamená, to, co vidíme na tom videu, ty auta, je ten arkadový model a tím pádem pravděpodobně, to nemáme potvrzeno, ale předpokládám to na základě téhle věty, že půjde přepnout na trošku ten simulační lepší model, co byl ve dvojce. Přiznejme si, ten arkadový nepůsobí úplně nejlépe. Když jsem mluvil o té ještě akční hratelnosti toho Watch Dogs, tam je hodně na tom konci, jak tam ho potom vlastně, jak se mu mstili za to přepadení té a zabrání té základny, tak najednou hromada aut tam přijížděla, začala ho vlastně střílet, po něm vraždit. Už tam byl potom fakt regulérní válka, jeden muž proti všem. V tomto mi to teda fakt jako už opravdu hodně připomínalo ten Watch Dogs. Už chybělo skoro jenom vytáhnout ten telefon. A když to vezmeš, ten nahrazují ty telefonní bodky. Ano. Jo? Já mám z té hratelné ukázky právě takový pocit, byla poměrně dlouhá, samozřejmě hru jsme si sami vyzkoušet nemohli, ale co si z toho vybavuji hlavně, tak mě trošku zarazila ta přílišná krvavost nebo brutalita. Samozřejmě vývojáři se tím snaží ukázat tu dobu, protože to prostě bylo v té době krutější, ale myslím si, že právě ten první díl to ukázal velmi u mě, že to byla velmi drsná doba, ale nepotřeboval k tomu takové ty pomůcky, jako využívají vývojáři teď, že prostě takedown ze zadu je 10krát bodnutí nožem a krev stříká všude kolem. Mi se hodně líbil způsob toho střílení. Na rozdíl od jiných her, kde jsme to viděli jako například fakt hodně špatná ukázka Fallouta 4, tohle to působilo poměrně dost realisticky. Výstřel, brokovníci na nohy, začal se držet na nohy, prostě nezabilo ho to. Jo? Pistole, když máš fakt jako hodně dlouhou zbraní, nějaký velký ty silný náboje, tak i z revolveru prostě zásah může být poškodit nebo zabije. Já jsem byl z toho fakt nadšený. Jako, přesně tak, o tom jsem chtěl mluvit. Gunplay, myslím si, naprosto výborná. Z poslední doby můžu snad říct jenom, už je to jako trochu mantra, ale asi Destiny, kde prostě s těmi zbraněmi si opravdu člověk užije. Není to jenom střílení s nějakou maketou, ale tady jsem měl opravdu pocit, že každá ta zbraň má úplně jiný zpětný ráz, jinak se s ní hraje a dává to opravdu pocit, že opravdu ta postava střílí, ne, že jenom má nějakou pistolku v ruce. Grafika byla velice hezká, musím říct, je to samozřejmě ještě nějaké work in progress varianta. Minimum chyb, ale už jsem si všiml, že měli trošičku problém s doskakováním. Konkrétně, když jedeš v autě a proti tobě z dálky přijíždí, tak prostě najednou z ničeho nic rozsvěcovaly světla. Působilo to dost divně. Vidíš v dálce auto, najednou se rozsvítí, to je jak na českých silnicích, jo? Jako zapomněl jsem rozsvítit světla. Jo? A ty sám můžeš říct, že to jsou zkrátka problémy přesně, při vývoji to je při vývoji. Není to nic, co bychom my teď měli kritizovat. Všiml jsem si, že umělá inteligence i těch NPCček, jak chodí po ulici, docela slušná, akorát mají problém, když narazí na roh. To začnou takzvaně tak bruslit, že jo? A než si vzpomene ta AI, že by ho měl třeba tu postavu otočit a posunout ze dveří, ale tak to je poměrně běžná záležitost těch věcech. Tak, je to věc, na kterou se můžeme zaměřit při recenzování, podívat se, jestli to vývojáři vylepšili, já si věřím, obecně jako na mě to působilo hodně dobrým dojmem. Jako ano, pro některé lidi může být ta změna doby vlastně dost výrazná, protože ta lehce noirová mafia, prostě opustili jsme ji, ví to zůstává, co jsem tak jako pochopil, tak asi bude jedinou postavou z té dvojky, která se
se tam objeví. Tvůrci nezmínili, že by se tam měla objevit Myslím jakákoliv si, že kdyby jiná. ano, tak už bychom to věděli. Asi bychom to věděli. Bohužel nebyla možnost se teda poptat, jo, už to, že jsem z nich vydřel tu odpověď na tu fyziku, bylo docela překvapivé. Takže to je asi z mé strany všechno k tomu. Já myslím, co bychom mohli našim divákům říct, my tady můžeme o Mafii dlouze mluvit, ale spoustu věcí už si mohli přečíst. Co bychom jim ale měli říct je to, kde nám vlastně tu hru prezentovali, v jakých prostorech, protože jsme tady v 2K a je tady taková obrovská diagonální ulice, ze které vedou dveře do takových menších a všechno to jsou prostě jenom takhle bílé krabice, občas je tam nějaký poster, ale když jsme vyšli do místnosti, kde právě prezentovali Mafii, tak to byla neuvěřitelná dobová atmosféra, dřevěný stropy s opravdu prostě těmi podpůrnými trámy. A ty svítící neony na stěnách, trumpeta, velká kovová krabice amerického Budweiseru, velice stylové, fakt to připomnělo takový ty puby. Obrovské jako, kožené. Bohužel nám nepovolili fotit, což teda zamrzí. Přesně tak, chtěl jsem vám to samozřejmě natočit, vyfotit. Takže přenechám ti slovo. Já si myslím, že z Mafie 3 to bylo vše, možná se o ní ještě zmíníme ve večerním videoblogu, kde shrneme celý dnešní den, protože jsme opravdu plní dojmů. Původně jsme vlastně byli poměrně skeptičtí k Mafii 3, ale teďka jsme, myslím si, velmi nadšení a čekáme se, až se nám dostane do rukou plná hra. Takže večer se uvidíme opět a buďte s námi.